Datum 6. dubna letos patřilo celorepublikové akci s názvem Uklidíme Česko, která si klade za cíl uklidit nelegální černé skládky a nepořádek a do které se každoročně zapojují také Lužice. Lužice se zapojují do této akce už poněkolikáté a rozdělili jsme dneska ty práce na dvě takové hlavní místa. Jednak skupina, řekl bych, mladších skautů a včelařů pracuje v Lužicích na výsadbě nějakých nových stromů, doplnění stromů, keřů, a pak jsme jedna velká skupina, hlavně myslivců, dospělých chlapů, myslivci vás podpořili dnes letos a jsou tady i mužáci a děláme vlastně v hraničním pásmu mezi Lužicema a Bojanovicema, uklízíme remísky, vytahujeme, jak vidíte, nepořádek, je tady strašně nepořádku všeho možného, takže děláme dneska na dvou místech, v Lužicích a na hranici mezi Lužicema a Bojanovicema, Bojanovčaci jsou někde tady pod náma, půjdeme jim za chvilku pomoci, takže takhle jsme to letos spojali. Je to vždycky záležitost spolku, samozřejmě zaštiťuje všechno obec, pomáhá nám LUTES, což jsou Lužické technické služby, které zajišťují takový technický servis této akce. A jsem rád, že především myslivci, kterým chci poděkovat, že tady tuhle tu těžší část letos nám pomohli a jsou tady v hojné míře. Myslím, že to má smysl, tyhle ty akce, nemělo by to být kampaňovité, měla by to být průběžná nějaká záležitost a hlavně neměli by lidi prostě do lesa, do přírody házet nepořádek. Prostě, co tady všechno jsme dneska nazbírali, je neuvěřitelné. Je nepopiratelným faktem, že žijeme v době plastové. A proto není divu, že vznikají různé kampaně, jako například Neplastuj nebo právě Uklidíme Česko. Ekologický způsob života a pořádek kolem nás je čím dál aktuálnější téma. Mám spíš pocit obrácený, že my uklidíme, a tak kdyby všichni viděli uklízené, pojďme to zase zpátky zaplnit. Takže některé ty místa se bohužel musí teda uklízet pravidelně každý rok. Je to podle mě nekonečná práce. Malinko na druhou stranu mě mrzí i po, řekněme, dohodě tady s okolními obcemi, že v dnešní době, kdy v podstatě všichni máme, řekněme, sběrné dvory zadarmo, odvoz odpadů relativně zadarmo, se ještě najdou jednotlivci, kteří nám, nechci říct, přidělávají práci, ale nemají ten soucit v sobě, aby navštívili ten sběrný dvůr. Letošního úklidu se zúčastnilo asi 40 občanů, včetně malých dětí, a máme tady asi 10-15, řekněme, dospělých mužáků a podobně, kteří ještě společně s hasiči z Dolní Bojanovic, z Josefova, tvoří, řekněme, solo oddíl nebo solo partiu, kteří si jedou svoje. Kromě samotného úklidu se někteří podíleli také na zvelebování obce, a to nejen pro místní obyvatele. Zdislava Pokorná například dbá o to, aby včely měly dostatek pastvy. Staráme se o včelí pastvu, takže jednak jsme tady zasadili keře muchovníku a zlatou meruzálku, která teda krásně pokvete. Máme tady základ, jako jedlý les tady bude, takže samé jedlé bobuloviny. A tady na té poorané části tady bude zase včelí směs, takže bude tu svazenka, slunečnice, černohořčice. V té zemědělské krajině mají pastvy pořád málo. Pokud kvetou stromy, tak je dobře, ale jakmile odskvetou lípy, tak té včelí pastvy je málo.